Takže dobrý den, vážení kolegové. Dovolte, abych se představila. Jsem Lenka Rosypalová a jsem doktorantkou na Ústavu biologie na Veterinární univerzitě. Věnuji se tam hodnocení úspěšnosti a sledování telemetricky značených vzácných druhů dravců vypuštěných ze záchranných stanic. V dnešní přednášce bych se ráda věnovala výsledkům vypouštění a zhodnocení dat orlů mořských. Ještě dříve, než jsem vlastně přistoupila k samotnému hodnocení těch získaných dat ze satelitní telemetrie, tak nás zajímalo, jaké jsou vlastně vůbec příčiny přijetí orlů mořských do záchranných stanic a jaká je pravděpodobnost jejich vypuštění. Věnovali jsme se období mezi roky 2010 a 2020 a vlastně využili jsme k tomu data, která jsou v evidenci záchranných stanic, které zhromažďuje Český svaz ochránců přírody. V tomto desetiletém období bylo celkem přijato 68 orlů mořských. Co se týče věku, tak věk byl určen téměř u všech jedinců a převažovali dospělí jedinci, teda nejméně bylo dospělých jedinců ve srovnání s jedinci v prvním kalendářním roce a s jedinci mezi druhým a čtvrtým kalendářním rokem. Pohlaví nebylo v databázi určeno asi u 43% jedinců. Co se týče poměru přijatých samic a samců, tak tam potom ten podíl byl podobný. Vlastně počty přijatých orlů mořských se lišily jak mezi jednotlivými roky, tak vlastně v rámci měsíců. Nejvíce orlů mořských bylo přijímaných v březnu a potom v letních měsících, kde narostl především příjem mláďat. Příčiny přijetí jsme si rozdělili na takové tři větší kategorie, na traumatické příčiny, netraumatické a na osiřelá mláďata. Z celkového počtu 68 ptáků bylo 27 následně vypuštěno do přírody, 24 jedinců bylo utraceno nebo uhynulo během vlastně péče v záchranné stanici a jako trvalý handicap zůstalo 17 orlů mořských. Antropogenní příčiny tvořily 32% příčin přijetí. Z traumatických příčin, které tvořily asi 60% přijatých případů, byly vlastně zaznamenány kolize, a to kolize jak s dopravními prostředky, tak kolize s dráty elektrickým vedením. Tři jedinci byli popáleni na sloupech elektrického vedení, čtyři jedinci utrpěli zranění v nějaké vnitrodruhové kompetici, a byly tam i záznamy dvou ilegálních aktivit a jednoho vnitřního zranění. To vnitřní zranění se zjistilo až po pitvě a bylo to nález střepu z ocelové střely, která vlastně perforovala žaludek a poranila játra. Z netraumatických příčin, které tvořily 36% případů, bylo zaznamenáno 13 jedinců přijatých slabých. Tři čtvrtiny z toho tvořily především mláďata v době vlastně opouštění hnízda. 8 jedinců bylo otrávených, byl tam záznam jak z karbamátových pesticidů, karbofuranu, tak jeden případ antikoagulačních rodenticidů a jeden případ botulismu. Tři jedinci uvízli v bahně nebo byli zamotáni v nějakém laně. Z těch jedinců, kteří byli přijatí jako slabí, bylo víc než 60% jedinců vypuštěno, naopak z jedinců přijatých s otravou víc než 60% uhynulo. Byla přijata celkem 4 osiřelá mláďata, jedno mládě přežilo pád hnízda a bylo po týdnu v záchranné stanici umístěno do náhradního uměle vybudovaného hnízda a bylo dále v péči rodičů. Tři neletající mláďata potom byla v záchranné stanici dokrmena, aby nabrala sílu. Jedno muselo zůstat v trvalém zajetí, protože mělo zraněnou končetinu a už vlastně nebylo možné ho vrátit do přírody a dvě mláďata byla následně vypuštěna.
Vlastně pomocí lineárního generalizovaného modelu jsme ještě hodnotili pravděpodobnost vypuštění na základě toho, na základě příčin přijetí, věku a sezóny. Nejmenší pravděpodobnost vypuštění byla u jedinců, kteří byli přijati s úrazy, potom u jedinců ve věku 2 až 4 kalendářních let a u jedinců přijatých v zimě. Souviselo to s těmi úrazy, kdy jedinci mezi 2. a 4. kalendářním rokem byli hodně přijímáni z důvodu právě traumat. Ty jedinci mezi 2. a 4. kalendářním rokem jsou takový potulní, mají k těm traumatům, jsou k tím náchylnější, protože postrádají ještě takové zkušenosti těch dospělých orlů. Naopak třeba jedinci v 1. kalendářním roce byli sice taky přijímáni, třeba z důvodu nějaké neskušenosti, ale většinou to vedlo k tomu, že byli slabí, hladoví a vlastně po dokrmení mohli být mnohem větší pravděpodobností vypuštění. A ty jedinci přijatí v zimě taky většinou byli přijatí z důvodu traumatu a předpokládáme, že ty zranění v zimě jsou, takový ty následky toho zranění v zimě jsou v zimě vážnější. Tady ta první část hodnocení vlastně přijatých dravců orlů morských do záchranných stanic je vlastně už zhrnuta v článku, v letos vydaném článku v Avian Biology Research, takže koho by zajímaly nějaké podrobné výsledky a tabulky, tak se můžete podívat tam. A teď už bychom se věnovali druhé části, a to vlastně sledování těch vypuštěných jedinců ze záchranných stanic. Z těch 27 jedinců, kteří byli vypuštěni mezi roky 2010 a 2020, bylo 9 označeno pomocí satelitních vysílaček pracujících v systému GPS GSM. Je to vlastně umístěno na způsob batůšku, kdy ty dravci mají vlastně takové popruhy jako batoh spojené na prsou. Na každé vysílačce je solární panel, který vlastně umožňuje nabíjení vysílačky. 9 jedinců bylo v různých věkových kategoriích a byli vypouštěni mezi v roce 2015 a 2020. Výsledkem bylo, že 4 jedinci vlastně skončili sledování 4 jedinců skončilo následkem kolize, jak z dráty elektrického vedení, tak jedna tam byla kolize s dopravním prostředkem. 4 vysílačky přestaly vysílat a jeden jedinec vlastně je doposud aktivní. Hodnotili jsme přežití vypuštěných jedinců jednak v prvních 6 týdnech, co jsme považuje za takové kritické období. Je to období bezprostředně po vypuštění, kdy se vždycky jedince sledovala vlastně velmi pečlivě, jestli jedinec přežívá, jestli se normálně pohybuje, jestli má normální aktivitu. To období 6 týdnů přežilo celkem 7 jedinců, 78% orlů. Do konce prvního roku potom přežívalo 44% jedinců. Následně vlastně v 3. roce došlo k uhynutí jednoho orla z Plzně. V 5. roce sledování došlo k uhynutí, nebo tam byla kolize z dráty elektrického vedení samice z Rajhradu a u Bartošovic tam pak došlo. Tam pak jsme ztratili signál a vlastně ten jeden jedinec ze záchranné stanice Jaroměř vlastně přežívá dodnes. Co se týče nějaké mapy pohybu těch jedinců, takže tady jsem vlastně dala vlastně trajektorie pohybu všech vypuštěných 9 jedinců. Tady ty největší rozptyly, ty největší vzdálenosti, tak to jsou samozřejmě mladí. Tohle jsou zrovna i jedno ptáci vypuštěný v 1. kalendářním roce. Tento černý z Bartošovic byl vypuštěný taky. Mladý ještě preadultní jedinec. Takže největší jakoby dosažená vzdálenost byla na Ukrajině. Jedince z Plzně, bylo to skoro 1400 km od místa vypuštění. No a pak adultní jedinci většinou po vypuštění se vraceli na místo nálezu a dál vlastně se trvávali ve svém teritoriu. Teď něco krátce k několika případům. Každý ten,
každý ten jeden jedinec by zasloužil samostatnou přednášku, ale aspoň jsem vybrala několik z nich, o kterých vám teďka řeknu podrobněji. První jedinec, to je ten, který vlastně aktivní do dnešního dne, tak to byl jednoroční mládě Matěj ze záchranné stanice Jaroměř. Byl přijat jako vyhublé slabé mládě poté, co mu uhynuli rodiče. Byl vypuštěn na nádrži Rozkoš po několika dnech v České republice. Se následně vydal do severního Německa, do Spolkové republiky Mecklenburgsko-přední Pomořansko. A prakticky v téhle oblasti se pohybuje od toho roku 2016 stále. Tento orel už je teda v 7. kalendářním roce, už by mohl hnízdit, proto jsme samozřejmě pečlivě sledovali jeho aktivitu, především v hnízdní době. Zaznamenali jsme, že se trvával v hnízdní době vlastně v jedné lokalitě a vypadalo to jako takové teritoriální chování. Zjistili jsme od německých kolegů ornitologů, že právě v tom místě se rozpadl jeden hnízdní pár a teď se tam vyskytuje několik jedinců orlomorských, kteří se snaží vlastně jakoby zase spárovat s tou opuštěnou samicí. Nakonec teda tento orel nebyl ten samec, který vytvořil pár, ale máme aspoň zprávu, že nějakou z terénu, že se tento orel pohyboval právě v tom místě, kde se ten nový pár utvářel. Dalším je mladá orlice Anička, ta byla také přijata v prvním kalendářním roce, opět jako vysílené mládě. Po měsíci v záchranné stanici Aves byla ještě měsíc v rozletové voliéře v záchranné stanici Makov, kde se učila lovit živé ryby. A následně byla na konci nebo v půlce prosince vypuštěna. Bohužel vlastně po 6 dnech sledování narazila do drátu elektrického vedení a její teda pouť takhle rychle skončila. Dalším jedincem je dospělý samec, přijatý do záchranné stanice Vlašim. Ten byl nalezen zraněný v řece po souboji s jiným orlem. Byl vypuštěn následně po několika dnech, asi 6 dnech, v záchranné stanici, přímo v záchranné stanici ve Vlašimi. Tento jedinec se následně vrátil na hnízdo, kde už měl svou samici, pokračoval v hnízdění. Bohužel sice po měsíci jsme ztratili signál vysílačky, ale díky ornitologům, kteří působí v této oblasti a orla dále sledovali, víme, že úspěšně vyvedli 2 mláďata, která byla i kroužkována. A myslím, že to je poslední jedinec ze záchranné stanice Plzeň, opět dospělý orel, přijatý opět zraněný a mokrý po boji s jiným orlem. Tento orel byl vypuštěný po asi 14 dnech ze záchranné stanice Plzeň. Byl vypuštěn trošku jinde, než se našel, právě z důvodu toho, že to byl teritoriální nějaký souboj, a tak ho vypustili na jiném místě s vhodným biotopem. Orel se teda okamžitě následně vrátil opět na to své místo nálezu, kde se prakticky setrvával téměř rok, než bohužel opět po souboji s jiným orlem společně s ním spadl do kukuřice a ještě ten den byl posekán při sklizni i s druhým jedincem. Takže tam byl takový velmi smutný osud. Takže závěrem, že tady vlastně tato zpracování telemetrických dat ještě probíhá. Předpokládám, že výsledkem bude další publikace a moje disertační práce. Zatím vidíme, že orli mořští se po vypuštění ze záchranné stanice jsou schopni integrovat zpět do volně žijící populace, jsou schopni přežít to kritické období a někteří jedinci jsou schopni se i rozmnožovat. Mám ještě jeden případ i orla mořského z Rakouska, kterého jsem teda nedávala do datasetu českých ptáků, ale je to pták, který po vypuštění po stanice, kde byl předtím otráven, tak hnízdil následujících 5 let prakticky každý rok úspěšně. Dospělý samec se i po několika dnech zajetí vrátí na své hnízdo, dokáže dál hnízdit. Antropogenní faktory byly příčinami jak zranění, tak úhynu orlů mořských. Vysílačky nám zasílaly data, vlastně nejdéle máme víc než dokonce teď vlastně 7. rok vysílačku. A samozřejmě jsou tam ztráty signálu, v našem případě asi u 30% případů, 33% případů. Takže já velmi děkuji všem svému spoluautorskému kolektivu, děkuji spolupracovníkům a všem pracovníkům záchranných stanic, bez kterých by
tahle studie nebyla možná. A vám děkuji za pozornost.